Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris z našeho Let's Play DLC Megacorp. Máme před sebou závod s časem, protože máme vyčerpání 100% stejně jako Bellovi. A to znamená, že... Nebo spíše oni nám už nabízeli mírovou smlouvu, která by znamenala to, že přijdeme o tyhle tři systémy. A bohužel vzhledem k tomu, že máme 100% vyčerpání, tak tahle mírová smlouva, nebo respektive uzavření mírové smlouvy jako status quo nastane, ať už se nám to líbí nebo ne, časem. A teď otázka, jestli stihneme do té doby, než to nastane, zabrat zpátky tyhle tři systémy. Protože pokud bychom to nestihli a nezabrali, tak jsme pěkně v loji a máme rozdělenou říši na dvě části. Ať už přijdeme o kterýkoliv z těchto systémů. Takže to je docela špatný. A pokud by se tak stalo, tak si upřímně nemyslím, že má cenu pokračovat dále, protože by trvalo 10 let, nebo jak dlouho můžeme pak vyhlásit další válku, než bychom to zase mohli vyhlásit, tím pádem ale celých 10 let budeme v nevýhodě, protože máme přetržený obchodní cesty a vyděláváme méně věcí a jo, nemůžeme ty flotily spojit. Prostě byli bychom v háji, už teď jsme v háji, už teď jsme zaostalí. Máme zde dvě frakce, které proti nám bojují, máme zde další dvě frakce, které proti nám si myslím začnou bojovat znovu, opět už proti nám bojovali, ale budou bojovat opět, až tady skončíme, tak tyhle nám určitě zase vyhlásí válku. A nemáme se kam rozšiřovat v podstatě, takže jsme uzamknutí, zaostalí, jediný způsob byl porážka tohodle, jenže ty se spojili s tímhle, takže to je... Nesmysl. Takže nejsem si úplně jistý, jestli má smysl pokračovat ani kdybychom tohle získali zpět a v podstatě si zachovali to území, které jsme měli před válkou, protože opět 10 let bude trvat mír, pak co? Pak jim zase vyhlásíme válku, oni jsou ale technologicky napřed a jsou dvě frakce proti nám, jedni najpřesilu. Není to úplně ideální, pojďme to rozjet, jestli teda stihneme. Je dost možný, že to status quo nás to vynutí už teďka během pár prvních minut let's play, to by bylo docela smutné, ale je to dost pravděpodobné i. Tady to vyzkoumejte, tady nám letí, co tady letí? Ok, kde, jo, to tady tohle, ok. Jo, to by mělo být rychle, tahle flotila je navíc poškozená už docela. Jo, výborně, ještě stíhají ničit ty rakety, tak to je paráda. Já úplně se mi nechce posílat tuhle tu flotilu proti... Holdenu? Kde jsou? To je tady. Oj, 730, ojojoj. Proti týhle, protože tady byla někde flotila nepřátelská, úplně nevím, kde teďka se nachází. Ale zkusíme to... What? Aha, ono to označilo stanici. Proč to označilo stanici? Zkusíme se tam podívat teda. Což by nás mohlo stát tu flotilu, to by byl docela asi problém. Ale nedá se nic dělat, si myslím, takže jo. Jasně jsme v mínusu, přišli jsme o něco, nepřišli jsme o nic. A... Na Zedy jsou nezaměstnaný zase. Kam vás dáme? Vás dáme semhle teďka. Je docela vysoká kriminalita. Dost mě mrzí, no, ten začátek tady, že se nás to hodilo do tohohle zhluku. Shite. Sildánská flotila. Příště, kdybychom začínali nějakou novou hru, tak nebudu dávat cluster spawn, protože to vytváří, nás vlastně hodí do takového zhluku, což je docela, jede to tam, jenom to trvá pomalu. Vy se spojte. Což nás hází do takového zhluku a to není úplně ideální. Tady máme overcrowding. My máme housing špatný tady. Kde to je na Esviku? Jo, ono to je zdecimovaný totiž. To by teoreticky ale mělo se dát zpátky do toho, ne?
To je jen 15 populace. Jak to? Jo, ok. Jak to, že 7 specialistů? Minus 17 amenities. To je masakr. Jak člověk tak nějak jako dostane tu planetu z takovýhle šílený situace, potom co je zdevastovaná, vybombardovaná? Ok. Tady je ta flotila těch 730, jedou na nás, jedou sem. Uvidíme, jestli stihneme. Tahle flotila pojede semhle. My to nestihneme zničit, než oni no, nestihneme. To je docela problém. A tahle flotila je zde. Ta jede taky tam. Možná se zastaví tady a bude bojovat proti nám. Nevím. My potřebujeme hlavně ty systémy. Nám vyloženě asi nezáleží na těch flotilách, my potřebujeme zničit ty systémy. Jo, mám takový pocit, že o tuhle flotilu přijdeme. Kde je další enemy presence? Další tisícovková flotila, ok. Rip. Ne, tahle se neobrací, ta skáče sem. Ok. Jo, ona skáče semhle, aha, na Lando. A Lando je na tom 830. Blbě. Wow. Tak jo. Nep. Ok. Jenže problém je, že teď jsem... Yep. Tactical retreat, ale není, kamaráde, sem. Construction complete. Tady jsme o to přišli už? Jo, už jsme to přišli. Už jsme o to přišli. Tři korvety jsme přišli, oni přišli opět korvet. A to není špatný. Výsledku. Teď nám útočí na tenhle spaceport, který ale nestihneme... Nestihneme dobránit. Oni zdrhají. Počkej, že tohle musíme zničit, ale... Jo, dobrý. Jenže tady je tahle flotila. Takže buď přijdeme o Lando... Lando ale nemají v claimech, ne? Oh, my můžeme dát status quo. Cool. Tím pádem... Jo, dobrý. Ještě, že jsem si toho všiml. Tím pádem jsme uzavřeli. My jsme dobili včas ty, všechny ty tři systémy. A oni, i když mohli... to je ta umělá inteligence. Oni mohli zpátky dobít Fëgor. Oni mohli dobít Lando, ale i přesto s náma radši uzavřeli mír. Byli na koni, ale raději uzavřeli mír. A tahle flotila teda odjíždí. 1, 2, 3, no tady to máme napsáno 9 destroyerů. Ach jo, my máme 2 destroyery od karavany, jsme koupili. Takže jo, vy se hoši běžte neupgradeovat, to jsem nechtěl, šajt. Můžu zrušit upgrade? Dá se zrušit upgrade? Nedá, co? Já vím. Tady máme tohlensto. Pojď, kamaráde, zkoumat.
musíme zkoumat. Tady máme na Zirisu, máme nezaměstnané nějaké tři pracovníky, unemployed, ok, ale tady nemáme co už. Takže musíme postavit co? Farmu nějakou, protože nemáme jídlo a na Ptolu máme nezaměstnané tady. No, děkuji Windows, že chráníte mé bezpečí a že jste nenalezli žádné hrozby. Tak. Farmáře z tebe uděláme. Na Esviku nemáme lidičky, ale už se to snižuje trošku. Housing už je i v pohodě. Stabilita se zvedla z 0% na 19. Devastace je 47%. Jo, a tady můžeme postavit něco novýho. Hlavně consume goods teďka nějak vyrovnat. By to chtělo. Tady se nám vrátila Dark Abyss flotila. Takže to opravte. A tuhle tu flotilu pojďme vrátit asi na Z. Tak, jo, dobrá. Tím pádem my jsme tohle tak nějak jako zdárně zase přežili. Ale podotýkám, přežili. Furt jsou tu čtyři frakce, který prostě, a dvě jsou v lize, který nás nenávidějí, nesnášejí a nemáme úplně jako šanci jim vzdorovat. To je ten problém. Jasný, výborně. Hele, kometa. Na 60 měsíců získáváme 5% happiness. Krásné. Co s tebou? Technologie. Teď máme destroyery, ne? Jasně, samozřejmě, po válce teďka. Tak, a... Dobrá, my můžeme... Kde jsme? Tady jsme. My můžeme Crystal Mines. Exploit Resources. Tohle to uděláme, to je ono. To je myslím, že to, co potřebujeme na tohle. Asi. Asi jo. Tak to uděláme. Tak, teď máme Ship Designer. Máme zde naše destroyery, jak je vyzbrojíme. Tak. Uvidíme, jestli budeme potřebovat něco z tohohle. Flak baterii. Ono to je pro... To je point defense, že jo, obojíky. To je kinetika, to je energy. OK. Dáme takovou vyrovnanou korvetu jednu, hezky. To nemáme vůbec nic tady. A tady dáme... No zase jako k čemu? Ono to zvedne cenu, ale... Kolikrát s tím budeme orbital bombardovat, to jako úplně nevím. Takže to necháme takhle. Jabluk, jasně. Jasně. To bude Jabluk. Tak, a dáme novej design, asi destroyer. A máme tady, co tady máme? Jeden slot velký. To je takový na prd asi. Máme ten... Mě dá ten Lensten. Pojďme... Co s tebou uděláme? Oni mají hodně štítů, co? Je tady ještě někde ta jich flotila? Není, tady je. Koukněte, co... Jenom tohle uzavřeme. Koukněte, co oni mají. Sildajanská flotila 2700. Imperium Belovi 2000. Ještě ty, až nám zase vyhlásí válku, tak jsme prostě total KO. A já nevidím těch, co oni mají. Škoda. A tak uděláme laserový a uděláme ty kinetický normálně. Ať máme. Uděláme převážně ty. Kde to je? No to bylo vždycky ve spot, ale teď je to tady. Ale to tady zůstalo, to je hezký. Uděláme laserovou, uděláme tohlensto, uděláme tohlensto,
tohle z to, tak. Ty se budeš jmenovat něco krátkýho. Digaras třeba, proč ne, to je strašně krátký. A new design, destroyer, dáme ti zase takhle tenhle ten design a teď to dáme coil guny. Tak a budeš se jmenovat Mašlok, Hagla třeba, proč ne. Tak, výborně. Kolik to stojí? 219 Aloyze, to je nádherný. Tak jo, na Dixu můžeme postavit budovy nějaký korporátní. Kolik na to potřebujeme minerály, kolik minerálů? 500 aspoň, nejlevnější budova. Hele, produces consumer goods. OK. Virtual Entertainment Studios, to je dobrý. Chrám Prosperity, 6 Unity, věda, minerály, Aloyze, anebo Amusement Megaplex, plus 10% amenities a produkuje ještě 10 navíc energy kreditů, to je hezký, ale my potřebujeme tohle z toho, takže postavíme tohle, tak, a by mě zajímalo, jestli je nějak možné jakoby zlepšit vztahy s nima, s těma frakcemi, jako je, jestli to je třeba s trakpociánama. Jestli je, ne, to nám vypršelo, no, to teďka, hele, můžeme ale ty za influence něco. Můžeme dát ten diplomatic grant a... Tím to nebudeme přehánět. Ty jsi to dodělal, nebo tam je ještě něco? Jo, ještě něco děláš, dobré. Jo, jestli se dá... Jestli je nějaký způsob... Border friction, tak s tím nic neuděláme. To, že mají na nás claimy, tak s tím taky nic neuděláme. Že jsme spirituální blázni, tak s tím už asi taky nic neuděláme. A že máme spojenství s jejich rivaly, s tím se dá něco udělat, ale nevím, jestli chceme. Shite. Co jsem tak jako vypozoroval, tak trade dealy, jo, že jim něco poskytneme, tak to je vyloženě jenom taky krátkodobý, jako. No, oni nám vůbec nechtějí nic dát. My můžeme dát Active Sensor Link. Jo, že nám to jako lehce zvednete třeba ten vztah, ale pak zase to jde dolů, že to není nic dlouhodobýho. Jak jsou na tom? Superior. Všichni jsou superior, to je další problém. Když se podíváme na kontakty, Belovi, ekvivalent, pochybuju teda, Sildariani superior, jasně, Trakpociani superior a Rutariani superior. Takže, jo, uvidíme. Zde můžeme... jo, to je Ziris, to je novej, okej. Okay. Chtěl by to consumer goods, ale my nemáme už moc ani minerálů. No jo. Počkej, co postavíme spíš tady? To je otázka. Máme dvě research laby, máme civilian industries. Já bych to viděl na další civilian industries asi tady. Na Zedy. Hele, nula kriminalita, to je krásné. Co je tohle? Synthetic Crystal Plants. Jo, to žere minerály a produkuje to ty krystaly, okej. Na tohle potřebujeme krystaly, že jo? Jasně. A údržbu toho chce jeden krystal. Tak to určitě. A Civilian Industries. No.
Sežere nám to 12 minerálů a vyrobí 12 consumer goods. Což je hezký, ale minerály na to nemáme. Že možná to teďka asi to necháme teďka bejt chvilku. Nemáme úplně... Ziris Station bychom mohli upgradeovat teda mezi tím. Bude stát nějaký Alois, ale... Musíme tady trošku zabezpečit, jak jsme na tom tady s obranou. 1400, to je dobré. Fegor musíme víc zabezpečit. My zničili všechny ty platformy, parchanti. Takže to je docela blbé. A jo. OK. Co tady s vámi, hoši? Dá se upgradeovat za 120? Tak, to bylo 500 něco, 560 něco, že jo? Wow. OK, krásné. 1500, dobře. Yep, a už dostáváme urážky od Imperium Bellovi zase. Výborně. Jediná výhoda je, že nám teďka nemůžou vyhlásit asi 10 let válku, nebo jak dlouho. To je jediná... výhoda. Jak dlouho? 8 let ještě. 8 let nám ještě nemůžou vyhlásit válku. No, můžeme se jich zeptat, jestli nechtějí být naším vazalem. To asi nedopadne dobře. Můžeme ukončit rivalství. Co kdybychom s nima ukončili rivalství? Jasně, sice nebudeme získávat influence, ale... Což bude docela problém, jak jsme na tom tady s frakcemi našima? Jsme docela dobře, to, že máme jenom tak málo influence. Jsme stále jejich rivalové. Futile gesture. Oni prostě chtějí válčit. No. Oni prostě chtějí válčit. Oni mají 99 populace, kolik my máme populace? My jsme přišli o hodně populace mimochodem. 120, máme 128 populace. Dobrá. Máme zde ještě nějaké... Asi ne. Bude úplně nová hudba tohle. Tady máme ještě tu loď. Bychom museli přesunout vědce teďka, ale... Tak. Ocean je zde, můžeme upgradeovat za 345, tak to pojďme upgradeovat. Abys je zde. OK. To jsme dostavili, takže získáváme jídlo a consumer goods. Jídlo teda získáváme z ničeho jiného, tady dostáváme consumer goods, což je super. Můžeme postavit další budovu, ale to se mi teďka úplně nechce, protože máme nula minerálů. Jak to, že máme nula minerálů? Proč nemáme minerály? Jo. Hele, víte co? My asi teďka uděláme jednu věc. A to, že... My nemáme ani ale ty horníky. My nemůžeme ani ty horníky někam, jako... Takhle leda. Přesuneme do... Přesuneme naše techniky na hornícké pozice. Dobrá, vessels upgraded, to se nám podařilo upgradeovat. Jsou tady nějaký, tady je osmičková, tady je čtyřková, to bys mohl vyzkoumat, to bys už dál ne, asi. OK, to by mohl dát. Anomálie.
Jo, tady máme pouze jednu defenzní platformu, takže pokud se tady něco semele, tak asi není dobrý. Jak jsme na tom s tím vztahem, když jsme jim skončili s... jo, zlepšilo se to o 7. O 7 bodíků se to zlepšilo. Já, o 8 bodíků. Juhu. Ale stále to stojí za prd. To se zlepšuje jenom, že je to delší doba už od války. Není dobré, není dobré. Jako jediná naše šance je, že třeba se pohádají se Sildianama a budou spolu bojovat, což je samozřejmě nesmysl, ale... Jo. Tak. Proč nemáme minerály? Máme nezaměstnané, ale to je krásné. Takže, minerály. Minerály. Minus 7 amenities, to není dobrý. To není vůbec dobrý. 61 stabilita, 36, ouch. 41, 52, 38, 35. Velice špatné. Velice špatné všude. Pojď na to technika zatím. Tak, všude to chci udělat asi nějaký amenities nebo... Nebo nevím, jak to teďka vyrovnat. Primárně musíme stavět tady, pak tady, a pak tady. Guvernér nám povýšil, to je od tebe hezké. Tady máme, teda můžeme postavit už dvě sakryš. Můžeme, ale nemáme minerály, musíme zvednout produkci minerálů, sakra. Co se zvedne teďka, jak to postaví? Minus 6 amenities. Z čeho? Proč? Proč je minus 6, sakra? Proč je minus 6? Dostupný amenity 17, z budov 5, z prací populace 11. A... Základní využívání amenities je 5. Užívání amenities s populacemi je 18, takže 23. OK. A minus 17 je minus 6. Dobrá, takže prostě je tam moc lidí v podstatě na ty dostupné amenities. Takže když to vezmeme tak nějak jako obrazně řečeno, moc lidí a málo nějakých zábavných podniků, kde by se mohli bavit a zabavit. Takže by to chtělo něco, kde by mohli vypustit páru. Ty city districty nám přidávají amenities. Což je taky možnost, jak to udělat. No, je to jedno, protože my teďka nemáme žádný minerály, takže si to nemůžeme dovolit. Ale kdybychom měli, tak si to budeme moct dovolit. Dělej tady miners, jasně. Proč musím... To jsem nepochopil. Já jsem měl dva tady, jednoho tady a musel jsem dvakrát kliknout a odebrat dva tady, abych přidal jednoho sem, ale když zase přidám sem, tak to zase... Tenhle systém... Já nevím, proč to neudělali jednoduše, že si prostě chňapnete tohle panduláka a přetáhnete ho do tohle slotu. Jo? To by bylo... Mnohem lepší. Jo, to, my už to máme plný, sakra. My už to máme plný. Tak, takhle to dáme. Klerky naplno, mining naplno, plasma throwers. Barrier point defense, je tady něco jiného, něco lepšího, něco co můžeme dělat, survey speed nechci. UV lasers, to by nebylo vůbec špatný asi a
To nám tady zůstane teďka. Máme UV lasers. A známky bitvy. Jo, to je ta anomálie, 5000 let stará bitva, jasně, okej. Výzkum. Tak, kde je tohlensto? Jo, tady, okej. Dobrá, musíme vyzkoumat. Měl zkoumat. Zkoumá. Na Zedy máme zase nezaměstnané, to je taková strašná jako... Se jak člověk snaží to balancovat tady. A máme tradici i. Tak, a tradice nám buď to umožňuje zisk zkušeností pro naše vůdce o 25% a zvedá jim to maximální level. Okay. Pak máme populace, které pracují ve výzkumu a údržba jejich je nižší o 20%. Přemýšlím, jestli nezačneme spíš nějaký novej. Nějakou novou tradici, protože tady tohle mě úplně neláká. Sice zase budeme mít nový perk, ale ani v těch percích není nic úplně nějak extrémně pro mě teďka aktuálně, co by se hodilo. Tohle nám diplomatická cena minus 50% a zvýšený růst populací z imigrace o 10%, to není úplně úžasný. Můžeme sformulovat federaci a okay, dominace. No, to je úplně naprd ten adopční efekt. Snížená cena 33% těch blokovaných políček, no, to je úžasný. A já víš, já bych mohl odblokovat nějaký ty políčka na těch planetách. Level guvernéra zvýšen o 2. Nebo maximální level. Hlavní budovy a ty ubytovací budovy zvedají ubytování o 1 a tyhle ty enforceři snižují kriminalitu o další 20%. Okay. Leader lifespan. Čas, který trvá, nebo doba, kterou zabere nezaměstnané populaci, aby byla... Aby byla snížena jakoby do nižšího stavu, do nižší té kasty v podstatě. Do nižší té sociální vrstvy je snížena o 50%. Takže když ta populace, řekněme... Tady ta... je dlouho nezaměstnaná, tak spadne sem. Stejně tady. Prostě jakmile dlouho nezaměstnaná, spadne sem a tady spadne sem. OK. Zní zajímavě. S tím teda asi problém ještě nemáme. V současnosti. A nebo jsou to ty všechny ty nezaměstnaný, který mi to vždycky teďka hlásí v poslední době. A snížená cena amenities o 10%, to nebo používání amenities o 10% populací, to není vůbec špatný. A tohle to je... While in a defensive war with another empire, ship build speed is increased by 33% in addition to the ship rate. Zatímco jsme v obrané válce s jinou říší, rychlost stavění lodí je o 33% větší a střelba, nebo rychlost střelby je o 15% vyšší pro lodě v rámci mých hranic. Expanze mě asi úplně je k ničemu teďka. Takže co mi tady vychází, tak nějak jako nejzajímavějc. Za A, dokončit tohle. Za B... To mě nenadchlo. Tam jediný co tak je ta... Kde to je? Ne, to je tady. Jo.
tady diplomacie, udělat tu federaci s Adixama. Což ještě zhorší víc vztahy tady s Trakpociánama, s Urtariánama, takže to... A v harmonii tohle je docela pěkný. Ty amenities, ty nám dělají hodně problémy. A když to adoptujeme, tak je snížená... Hele, dáme harmonii. To se hodí k naší mentalitě a zedariánský církvi. Harmonie. Takže jo. Amenities plus 3, to je hezké. Amenities minus 6, minus 9. Oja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 j
ten problém. Co jsem to chtěl? Odblokovat ty políčka, že jo? Můžeme na zed... Ne, můžeme na zedy odblokovat políčka. Můžeme. Co nám to přidá? On clearing, one Zedarian pop is created. To vytvoří populaci. Wow, ok. To jsem nevěděl, že to dělá populace. To jsem si zase něco nepřečetl. A... Jo, a tohle nemůžeme. Ok. Unblocks one Waned Cliffs Mining District. Max Mining Districts. Max Agriculture Districts. 500. Šajte, drahý. Nemáme něco levnějšího. Mining, agriculture... Agriculture... Pře... Hm. Rare planetary feature dust... Dust caverns. Co jsou tyhle? OK. Tak pojďme tady, Max Mining Districts na Esviku. Ale na Esviku to stejně nepotřebujeme, protože tady budeme stavit tyhle districty asi. A nebudeme, jak máme. Shit. Tady potřebujeme populaci. Co tady je za bonus? Biological Pop Happiness. To je fajn. Vole, tady je to dobré. A tady nemůžeme, samozřejmě. Samozřejmě, jak jinak. To uděláme tady. Uděláme to zde. A... Všechno je doplněný, všechno je opravený, všechno je upgradeovaný. Ježíš, on to neskoumá. Jsem myslel 7 měsíců, okay. Dobrá. Hele, nezaměstnanost. Minerály. Oh. 3 engineering, 200 experience a 350. Výborně, nový skill, co s... No, leader lifespan, ok. Pojď sem. Pojď sem a pojď sem. Tak, dobrá. Aby pro dnešek tak mohlo stačit. Nakonec jsme teda zvítězili. Nakonec jsme se spíš tak jako ubránili, řekněme. Ale nemyslím si, že nám to nějak... Ja, my tady máme tu anti-crime campaign. Nemyslím si, že nám to nějak jako pomůže extrémně. A... Že si to bude opakovat, že zase budeme pod útokem a zase se budeme horko těžko bránit a my hlavně jsme zamknutí, nemáme co dělat. Jediný způsob je prostě zautočit proti ním. Protože světe div se, tyhle jsou slabší.
Když jsem se koukal, že jo, na ty kontakty, tak Imperium Bellovi má ekvivalentní sílu a tihle mají superior, kdežto tihle dva, kteří jsou taky spolu, tak mají superior a superior, takže máme smolíka tak nějak. A navíc tady se blbě budeme spojovat, protože tady je ještě talenta karavana, nebo co to je. Tady bychom se mohli s nima spojit, což nevím. Aha, nebo tady. Prostě nemyslím si, že tahle série, tahle hra má teďka nějak aktuálně nějakou budoucnost. Nemyslím si, že to je hratelný, vyhratelný, nebo nevím, jsme prostě v blbý pozici. A asi to zabalíme a započneme nějakou novou sérii. Uvidíme, možná si ještě chvilku zahraju sám a pokud by se to nějak zajímavě vyvrbilo, tak natočím další díl. Ale tohle je prostě začarovaný kruh. Ti nám za chvilku vyhlásí válku. Za 4 roky nám vyhlásí válku zase. Určitě. A nebo nám vyhlásí válku trakpociáni a rutariáni, protože tam ty vztahy jsou stejný. Jo, takže Zedariánská církev to asi balí a bude se snažit přežít. Ale vyšle lodě do jiných částí vesmíru, kde opět zase je semínko své víry a svého učení a někdy v daleké budoucnosti se za ní opět podíváme. Takže to bude všechno ze Stellaris a z DLC Megacorp. Škoda, že jsme se nedostali dál, ale tohle není poslední série ze Stellaris, určitě se nějakou dáme brzo. Ale pro tentokrát je to vše, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, tuhle sérii ze hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Megacorp a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.